Dobrý den. Vítám vás v obci Křenice, která se nachází nedaleko Říčan z Prahy a samotné Prahy. Přímo v této krásné vesnici jsem si dnes pro vás přichystal velmi hezký a zajímavý stavební pozemek. A jelikož nám krásně svítí sluníčko, tak se na něj pojďme rovnou podívat. Pokud je vaším snem si postavit svůj vlastní dům a bydlet nedaleko Prahy, tak tato nabídka je zcela jistě tou správnou volbou. Tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Budu se tu na vás moc těšit.